Počkej, točíš to? Počkej, uklidni se. Brrr, brrr, brrr. Brr, brr. Koukej, bílej mám. Bílej, bílej. Bílej, bílej mám. Koukej, mám bílej. No, bílej, to je ten, co máš rád. Já ho rád. Koukej. Jak to vdechnu, vole. Počkej, mám to červený. Mám tu červený. Červený je lepší. Neboj. Okay.